sama sambodhi, pačeka, bodhi jsou tedy. Takže Buddha, to je zajímavá věc, že Buddha řekl, že jsou jenom dva druhy Buddhu. Samma, sambuddha a pačeka Buddha. Vůbec to nechápu. Proč to Buddha řekl? Co tím měl na mysli? Tak Buddha je, to znamená lecos. Co znamená Buddha? Lecos. To už bude záležet na tom kontextu. A to bude možná ten problém, který mám já. Buddha totiž řekl, že jsou dva budhové, samma, sambuddha, pačeka Buddha. Proč to řekl? Proč jsou jenom dva? Proč by nemohly být tři? Já bych chtěl, aby byly tři právě. Takže to je, kde mám ten problém. A Buddha nikdy nenastínil, že by arahanti, to znamená plně osvícení žáci, byli budhové. Ale zároveň my víme, že Buddha znamená je jako někdo, kdo pochopil čtyři ušlechtilé pravdy a že budhovo žáci, kteří dosáhli plného osvícení, skutečně pochopili ty čtyři ušlechtilé pravdy a velice dobře. Proč jim Buddha nechtěl říkat budhové? Co Buddha má zajímavého, co arahanti nemají? A to už právě nevím. Takže tady jsme v poli teorií. Moje osobní teorie, jestli si můžu dovolit, a samozřejmě si dovolím tady zmínit, moje osobní teorie je, že v tomhle případě asi Buddha měl na mysli to, že Buddha v tomhle smyslu pochopil neuvěřitelné množství skutečností nebo pravdy bez pomoci učitele. Zatímco žák není Buddha, protože je to žák. Protože žák se to naučil od učitele a už jenom následuje instrukci. Když to Buddha je někdo, kdo to pochopil sám od sebe. Ale všeobecně se dozvíte, že jsou tři budhové, protože to prostě dává trošku víc smysl. Proč se dozvíte, že jsou tři budhové, když Buddha říkal dva, že jsou dva, to nevím. Můj nápad to nebyl, že jsou tři. Já teda se přiznám, že mi to dává taky trošku víc smysl, ale s tím asi už nic neuděláme. Takže všeobecně se dozvíte, že jsou tři budhové a v tomhle případě se nejedná o budhy, kteří dosáhli osvícení bez pomoci učitele. Jedná se o budhy, to znamená o bytosti, kteří dosáhli pochopení. Tečka. Jedná se o bytosti, kteří dosáhli osvícení. Tečka. K tomu žádný další vysvětlení. Jakmile k tomu přidáte nějaké další vysvětlení, tak už by se to mohlo právě snížit z těch tří na ty dva. Takže ty dva dosáhli osvícení bez pomoci. Tři to bude, když dosáhli osvícení. Tečka. To znamená, s pomocí nebo bez pomoci to už nevadí. A tedy samma sambuddha dosáhl osvícení bez pomoci a je schopný to učit mnoha bytostem. Pačeka buddha dosáhl osvícení bez pomoci, ale není schopný to nikomu učit. To nikoho učit. A pak je Sávaka Buddha, žákovský Buddha, který taky dosáhl osvícení, ale s pomocí právě samma sambuddhi, s pomocí toho učitelského Buddhy, to je, jak tomu říkám já. Takže bychom mohli říct, že máme učitelský Buddha, žákovský Buddha a takzvaný tichý Buddha. Taky se to anglicky překládá jako private Buddha, soukromý Buddha. To znamená Buddha jenom pro sebe. Neučí ostatní. To ne, že by jako nechtěl učit ostatní. On to prostě neumí. Prostě to jeho budovství mu tuto vlastnost nepřináší. Jsou lidi, kteří jsou schopní vysvětlit věci a naučit, a pak jsou lidi, kteří nejsou schopní vysvětlit věci a naučit. A to bude záležet na jejich kamně, na tom, jak se trénovali v minulých životech. Takže to, že někdo neumí věci vysvětlit, ještě neznamená, že je nepochopil. Takže je možný, že se setkáte s člověkem, který
zná svůj obor, ale není schopný vám pomoct, abyste to taky znali. A pak se můžete setkat s člověkem, který zná svůj obor a zároveň vám je schopný vysvětlit, jak to taky dělat. A podobně to máme s buddhovstvím. Máme buddhy, kteří jsou schopní učit a buddhy, kteří nejsou schopní učit. Ale to nic nemění na tom, že jsou plně osvícení a že po smrti se zcela vymaňují ze všeho znovu zrozování, ze všeho zrození, stárnutí, nemoci a smrti. Poslední zajímavá věc k téhle otázce, a dneska to je fakt nějakým záhadným způsobem moc rychle, nevím jestli moc. Pačik a buddhové, podle toho, jak to vidím z našich spisů a jak jsem si o tom někde přečet, nebyli za doby Buddhy. Neexistuje. Buddha to teda neřek, ale vypadá to, že neexistuje, aby byl někdo pačik a buddhou, to znamená soukromým tichým buddhou, plně osvíceným bez pomoci učitele a neschopný učit, za doby, kdy je sama Buddha. A taky za doby, kdy je učení sama Buddhy ještě k dispozici, například dnes. Dneska máme k dispozici učení sama Buddhy, jehož jméno bylo Gotama, Siddhartha Gotama. A tudíž není možný, aby se někdo stal pačika Buddhou. Možná se někdo stal pačika Buddhou dneska, nebo tento rok, nebo v tomto století. Těžko říct, ale už to nebude podle našich spisů. A takže už tam bude trošku tam bude pochybnost, jestli je to opravdový pačika Buddha, a nebo jestli si na to hraje, a nebo jestli mu to jeho mysl nakukala takovým způsobem, že tomu věří, ale není to pravda. A já se obávám, že to bude většina případů. Tak to bychom měli pačika Buddha, není k dispozici. A taky teďka ještě mě napadá jedna věc. Pačika Buddhové, když umírají, tak zanechávají relikvii jednu. A to je jejich kostra. Věřte tomu nebo ne, to nevadí. Říkám, co je v textech, co je ve spisech. A to je jejich kostra. A ta kostra se stane jedním dílem. Jednodílná relikvie. Jednodílná relikvie. A ten pačika Buddha pak teda zemře, takže pokud by ho lidi spálili, to tělo, tak zbyde celá ta kostra. Neexistuje, aby se ta kostra nějakým způsobem rozdělila na kosti nebo dokonce na prach. Co se týče sambuddhy, když sambuddha zemře, tak někteří sambuddhové, vždycky je sambuddha jeden pro svoje období, ale je spousta období do minulosti, takže jsme měli spoustu buddhů, ale nikdy nebyli dva na jednou. Vždycky byl jenom jeden sambuddha. A když Buddha zemře, tak se může sám rozhodnout, jestli zanechá jednu relikvii, anebo nepočitatelně. Nepočitatelně se rozhodne zanechat relikvií, pokud má pocit, že to stojí za to, aby po jeho smrti si lidi ty relikvie rozdělili. Takže zemře, teďka ho spálí, většinou to jsou to lidi, laici, kteří spálí budovu tělo. No a teďka z toho těla zbyde spousta maličkatých částeček kostí. A tyhle ty maličkatý částečky kostí a zuby, tak a některé kosti teda zbydou jako celý, jako třeba klíční kost, tak zbydou celý, no a lidi si tyhle ty kosti pak rozdělí. Rozdělí se, většinou si to rozdělují králové. Většinou králové to dostanou, odnesou si tu relikvie do svého království, postaví tam pagodu nebo četii, takovou jakousi kopuli, která má v základu právě v zemi tu
kost nebo těch několik kostí, ty relikvie. No a pak řeknou, tak tady teďka bude buddhismus a pokud budete následovat buddhismus, tak vám dáme takovýhle a takovýhle výhody a tak dále. Protože pro krále je skvělý, když lidi následují buddhismus. Proč? Ušetří mu to čas. Pokud lidi v tom království následují buddhismus, tak to znamená, že nezabijí, nekradou, necizoloží, nelžou, nepijou alkohol a neberou drogy. No a to je super, protože král to pak nemusí řešit, když někdo někoho zabije nebo když někdo něco ukradne. Takže klid. To je, kdy je velice dobrý, když celý království dodržuje 5 pravidel. To znamená na základě samozřejmě Buddhovo učení. Ono těch 5 pravidel je jenom základ na té cestě. Takže se nedodržuje 5 pravidel proto, aby se dodržovalo 5 pravidel. Dodržuje se 5 pravidel proto, aby ten člověk měl větší možnost dělat dobrý činy, měl víc možností, jak být dobrým člověkem, no a samozřejmě v příštím životě se zrodit třeba v nebi nebo opět jako člověk. No a zároveň na základě těch 5 pravidel může ten člověk i meditovat a dosáhnout klidu a radosti a dokonce i třeba nadpřirozených schopností a tak dále. Takže ono dodržování těch 5 pravidel v buddhismu se obvykle nedodržuje samo o sobě, jenom protože to je dobrý. To nevadí, je to fajn dodržovat 5 pravidel samo o sobě, ale proč si odebírat ty další bonusy, když to není třeba si je odebírat. Takže můžeme dodržovat 5 pravidel sami o sobě, ale můžeme taky je dodržovat jako základ k dalším věcem, o který nám jde, třeba k meditaci, třeba k tomu, aby jsme se měli dobře ve svém okolí a tak dále. Takže to je s těma relikviema zajímavá věc. A budhové, sama jsem budhové, někteří se rozhodují právě, že po smrti si lidi můžou odníst tyhle z ty relikvie a tím pádem ustanovit buddhismus v jejich místě. Buddhismus, tady je dobrá věc zmínit, nikdy nikoho nenutíme, aby se stal buddhistou. Cílem je sám být inspirací a skrze to, že sám ten člověk je inspirací, tak druhý tu inspiraci následuje. Jak to dělají králové? No králové si s sebou samozřejmě vezmou mnichy, no a ty mniši jsou pak inspirací. Samozřejmě ty králové postaví klášter mnichům, aby měli kde být. Lidi pak chodí do toho kláštera, tam si dozví od mnichů Buddhovo učení, no a pak jsou tím inspirovaní, no a dodržují 5 pravidel. A postupně je v tom místě větší a větší klid a pohoda a radost. Samozřejmě to tak nefunguje třeba v Barmě, v Thajsku, na Sri Lance způsobem, jak by to mělo, ale to už by bylo asi na další diskuzi. Podle našich spisů, pokud někam přišel prostě nějaký mnich, většinou to byl arahant s nadpřirozenýma schopnostma a ty lidi začali dodržovat 5 pravidel, tak to místo pak bylo klidný, krásný, lidi se měli dobře, a byli klidní a měli se rádi. Takže proč to tak teďka v Barmě, na té Srí Lance a v tom Thajsku takhle zase tak dobře pohádkově nefunguje, to nevím. Samozřejmě bych vám mohl k tomu říct co různý teorie, ale asi nechám na vás, abyste o tom popřemýšleli sami. Ale je pravda, že v komunitách, kde lidi dodržují 5 pravidel, například v komunitě, která je okolo mě, takže říkám z vlastní zkušenosti, tak je klid, radost, lidi se mají rádi. Mám tu zkušenost, že mý žáci, ať už jsou z meditačních zásadů anebo z našich různých knižních kurzů a tak dál, protože dodržují 5 pravidel přísně, tak si jeden druhýmu nelžeme, nelžeme taky nikomu jinému, ale právě o to jde, že si nelžeme jeden druhýmu, takže se můžeme na to spolehnout a nekrademe, nezabijeme, a podporujeme si jeden druhýho, necizoložíme, nepijeme alkohol, nevyhazujeme peníze za věci, za které není třeba vyhazovat, neřešíme problém, jestli někdo bere drogy nebo ne, protože nikdo nebereme a basta. A prostě ten život je mnohem snazší. Samozřejmě pořád jsou problémy, že jo, pořád třeba děti neposlouchají a tak dál, ale to už jsou opravdu menší záležitosti, které se řeší mnohem snáz, než kdyby třeba ten manžel cizoložil nebo třeba ta manželka lhala a takovýhle věci. Tak to prostě tam nemáme.
Takže ta komunita, která je okolo mě, si všímám opravdu díky tomu, že dodržují těch pět pravidel, tak se nám spolu žije velice krásně, rozumíme si. A samozřejmě máme problémy, samozřejmě máme nedorozumění, ale jsou vzácný a snadno si je pak vysvětlíme a všechno je pak v pohodě zase dál. A tedy to je prostě výhoda, když ta komunita dodržuje Buddhovo učení, a proto právě králové za Buddhovy doby se hrozně moc snažili, aby měli relikvie Buddhy, což byla taková jako základní, řekněme, evidence, základní takový jako důkaz, že opravdu, hele, podívejte se, tady byl Buddha, aha, kdo to je, a teďka ten král to může vysvětlit, nebo ty mnichové, a hned je šance, že se něco podaří. No, ale někdy Buddhové zanechali jenom jednu relikvie, to znamená celou tu kostru, a to bylo v případě, že z nějakého důvodu neučili to svoje učení ostatním. Proč někteří Buddhové učili víc učení, proč někteří míň, těžko říct. Asi, já si myslím, jestli to chápu dobře, za těch Buddhů, kteří neučili za stolik svého učení, tak to bylo, protože lidi už všeobecně dodržovali etické pravidla. Všeobecně byli štědrý a tím pádem ty Buddhové to nechápali úplně, to nebrali jako úplně jako nezbytný prostě to učení za stolik moc jako učit. Nevím, opět moje teorie, může to být úplně špatně. Ale víme přímo od Buddhy Gotami, že někteří Buddhové v minulosti učili spoustu učení a někteří učili velice málo. Ti, co učili velice málo, tak po jejich smrti se učení velice rychle zmizelo a mniši se stali lajkama a bylo to pryč. A pak byli Buddhové, kteří učili spoustu učení, jako třeba náš, Buddha Gotama, takže potom, co zemřeli, tak ještě po dlouhou dobu lidi byli mnichama a dodržovali Buddhovo pravidla a dosahovali osvícení. Takže jinými slovy, máme teďka štěstí, že náš Buddha nám učil tohleto učení velice v podrobnostech, různými způsoby, z různých úhlů pohledů a my tudíž se můžeme stát mnichama, můžeme se stát mniškama pro ženy, můžeme se stát lajkama pro muže, co se nechtějí stát mnichama, můžeme se stát lajčkama pro ženy, co se nechtějí stát mniškama. No a můžeme následovat to Buddhovo učení a můžeme tím pádem dosáhnout osvícení. No a co se týče arahantů, tak arahanti, žákovský Buddhové, můžou taky zanechat relikvie. Můžou taky zanechat relikvie. A v Barmě je to velká věc. Ale aby mohl arahant zanechat relikvie, tak to musí být speciální arahant. Ne každý osvícený žák může zanechat relikvie. Pouze ten osvícený žák, který dosáhnul takzvaného 8. stupně pohroužení, takže 8. stupně velice hlubokého soustředění, tak může skrz svoje vlastní rozhodnutí zanechat relikvie. Ne každý arahant dosáhnul těch 8 stupňů pohroužení a proto ne každý arahant po smrti zanechává relikvie. Ještě trošku zmíním, co to jsou ty relikvie. Takže když někdo zemře, tak v buddhistické tradici je tradicí, že se jeho tělo spálí. A spálí se pořádně, na prach. Ale někdy, když se tělo spálí, to znamená, když projde kremací, tak z něj zbyde jenom a pouze prach. Ale někdy, pokud je to arahant, buddha nebo pačeka buddha, tak to není jenom prach, ale v tom prachu se může nalézt právě celý kusy kostí nebo dokonce celý kosti. A tyhle ty kusy kostí a nebo celý kosti nebo zuby, ze kterých se prach nestal, zatímco u kohokoliv jiného by se z toho prach stal, o to jde, tak tomu říkáme relikvie. Takže u nás relikvie není ten prach, ale je ten záhadně pozůstalý
části těch kostí, nebo ty kosti, nebo ty zuby. Jak je možný, že se z nich nestal prach? A to je ono. Nestal se z nich prach, protože ten Buddha, Paccekauda nebo ten Arahant, předtím, než zemřeli, tak si dali to rozhodnutí, že ty jejich kosti nebude možný spálit na prach. A tohle rozhodnutí skrze ten osmý stupeň pohroužení, osmý stupeň soustředění, prostě se tak stane. Ať se to někomu líbí nebo ne. A tím pádem se to tak stane a ty kosti prostě se nedají spálit na prach. A tím pádem jsou z nich relikvie a ty relikvie se pak můžou použít právě jakožto důkaz, že tady byl někdo, kdo dosáhnul velké moudrosti a koho je možný následovat v jejich etickém rozhodnutí a v jejich moudrosti a právě v jejich praxi. Praxi na cestě k osvobození se ze všeho utrpení. Takže to je takhle sammā sambodhi, paccekabodhi.